K rozdělání ohně můžete použít i různé hlavice rákosů, který najdete různě v přírodě. Stačí jenom nařezat potřebné kousky. To má takový pěkný chmíříčko, ale chce to ještě maličko podrtit. Tyto ty jsou obzvlášť zajímavý. Tak to maká. Takže prostě je to hned. Teď už zapálíte jakýkoliv hoblinky a už to prostě bude fungovat tak, jak má. Takže takovýhle rákosy chytají úplně perfektně.